leckneme. Super, máme 2 kručky, jo? A už si vzpomíte, že můžeme zopakovat, takže jdeme zase. Dáte, Viktorko, nezlobte. Tak. A zase ten stejný kruček. Pravý doprava, levý doleva. A ven. Super. A zase k sobě. Ven. Tak, dokladný. Dokončili jsme další kruček, to uděláme vždycky jenom ven, sobě, ven a k sobě. A další pohyb. Leskneme jenom od sebe. Jo? Jenom uděláme ven. A ještě jednou. A už chceme skok. Tak. Nezlobte mě. Při druhém lesknutí uděláme jenom sled. Viko.